ahoj, rád bych vám dneska představil Bossu Pro. Tohle je ta největší klasika, v podstatě ikona Bossu, kterou tohle všechno začalo. Je to teda varianta modrá šedá, s tím, že tohle je teda varianta Profi, jak jsem zmínil, která se odlišuje od těch variant Home tím, že ta platforma je dvojitá, je celopogumovaná, to znamená celý ten povrch je příjemný protiskluzový povrch, ještě takhle s vyvýšeným protiskluzovým pásem. Bossu jako takový má maximální nosnost něco kolem 500 kg, ale doporučená hmotnost cvičence je někde kolem 160 z důvodu bezpečnosti cvičení. Takže tohle je Bossu Profi, jenom ještě jak to správně nahustit. Ideálně by to mělo být někde kolem 22 cm. Pokud nemáte metr, stačí vám takhle formát A4, dáte si ho na šířku a mělo by to být plus minus zarovnáno. Takže tohle je Bossu Profi, s tím, že ještě vám chci ukázat pumpičky. Teď jsou takovýhle nový duální pumpičky, kdy v podstatě ty špunty jsou uvnitř, jsou tam dva, stačí sundat jenom tady tu plastovou krytku, otevřít pumpičku a vypadnou na vás dva špunty. Takže tohle je ikona Bossu Pro.